Co si děláš srandu? Teď docela umírám, uznávám. No dobře, no. Jsou mini. Skvělý, dochází mi náboje. To je bezvadný. Jo, to je celý, aha. No, uvidíme, co to je. Tak tohle vůbec není děsivý. Něco na mě skočí. Něco je nade mnou. Aha. Dobrý. Nemám něco na vylepšení výzkumu? Ten laboratoř, ne? Jo. CU potřebu, OK. CU, kde najdu CU? Jo. Měď, dobře. Uf, počkat, to nebyl on. Cigarety, vole. Parchanti. You listen to me, you little bitch. Say you might have a chance to see the glory of a many. Complete.
fly or die, sister. It's that simple. Now listen to me, you son of a whore. I son of a bitch. Oh, fuck me. Ahoj. What? Já teď víc umírám, než hraju, ty. Počkat, cože? Aha. Tady jsem ještě nebyl. Tak, a budu potřebovat jednu věc. Sakra. Já taky. Kuk. We follow. Kill me. Jak to je, to sakra po něm nestřílí? Tohle budu potřebovat. Power drained. Takhle. Are we? Are we? Tohle by bylo dobrý. Já jsem to věděl. What? Ze mě cimla ta radiace? Nebo tohle je taky dobrý. Ale tohle bude nejvhodnější. Au.
Tohle se mi teď bude strašně hodit. Tedy se na tom celkem bídně. Jsem zase tam, kde jsem byl. Jo, tam jsou dveře. Mám pocit, ale že tady budou borci, až já tam vlezu. Čo, se musím napít alkoholu, ne? Mám pocit. Kde to bylo? Ne? Hi there. Please make your selection. Thank you for choosing value wrap. Thank you for choosing value wrap. To jsem přesně chtěl. Ne. Hi there. Please make your selection. Jsem nechtěl. No nic no, tak. No tak mě sejmi. Teď je to špatný se mnou. Sakra. On se mnou utíká. Tady jsem byl, ne? Už sakra. To je ta střelnice. Tak nenašel. Nevidím nic. Tak jo, no. Your song is not ours. Jo, lekl jsem se. No prčic.
To hovado mě umí rozpoznat. CS AS CU jo. Slyším robota. To bude možná ten saj... Jo. Prčic. Pavouk. Jo, super. Fuck this. Nazdar. Ne, nepomáhá to. Toxic hazard. Asi umřu.
toxic hazard. Jo, ale já hledám. Já hledám obchod. Tak takhle, no. Výborně, tohle jsem hledal. Tak jo, byl jsem ve 43. Což je... Ne? Tohle. No dobře, ale kam jít dál? To snad ne. No prčic. Tak. Tady jsem prošel všechno. To snad ne. Si člověk nevybere. Tak kde jsem nebyl? Někde ve 42. Ne. Počkej, to si pamatuju, moment. Tady? Jo. Hi there. Please make your selection. Thank you for choosing value wrap. Hi there. Please make your selection. Hmm.
your database selection. Reinitialized. Jo, ještě potřebuji najít jednoho toho Cybera. Tady to není, tady je ta její kancelář. Něco jsem vynechal, ale kde? Tak asi něco tady, no. Aha. Dobrý den. Tady to nic není. To bude tam. Bude tady. No což no. Já nevidím žádnou nedokončenou cestu, ale... Ha. Bylo těžké. Make your selection. Sakra. Výborně. Recyklátor, co to je? Je blbý, že asi na to nemůžu kliknout, aspoň tak. Co je to recyklátor? Tak aspoň teď, no. Původně byl určen jako doplněk replikátoru. Původně bylo odstranit. Zneužití k odstraňování těl obětí. Okej. Okay.